Bůh vám všem žehnej. Žehnám a pokoj Boží. Dnešní čas prožijete opravdu v pokoji a v pokoji a v milosti, když se dotýká tvého srdce, tak tvoje srdce je připravený na to, aby přijalo tu čerstvou manu. Tvoje srdce je opravdu otevřený pro to, co Bůh má dnes připravený pro tvůj život. Protože on říká, že kdo zachovává mé slovo, kdo přijímá mé slovo, ten mě opravdu miluje. Jak můžeme zjistit, že milujeme Pána, že opravdu přijímáme jeho slovo, že proti jeho slovu nebojujeme, ale naopak, že dáváme prostor Božímu slovu, aby v nás pracovalo. A takže nám dnes tvé srdce, aby bylo úrodnou půdou pro rozsévače, že rozsévač dnes přijde a rozséje Boží slovo a aby to slovo, to semeno, aby padlo, aby zemřelo v té půdě a aby zešlo, aby vzklíčilo a aby se tak zakořenilo ve tvém nitru, ve tvém srdci a ve tvém duchu, aby opravdu jsme mohli prožívat tak s Pánem v duchu, aby jsme mohli prožívat jeho slovo. Proč? Protože Ježíš říká, že jeho slovo jsou duch a život. A jeho slovo ti dnes vydá život. Amen, církev? Amen. Haleluja. Ještě ti chci říct takovou jednu věc, kterou jsem včera prožil během modliteb. Včera já jsem dal veškerý prostor bratrům, aby to vedli. A já jsem si sedl úplně do zádu a tak jsem souhlasil s modlitbama, které tu proběhly a já jsem byl velice povzbuzený a vnímal jsem, jak silně, jak Pán mluví do mého nitra. A tak když se Laci modlil za určitý body, tak jeden bod tam byl, že se modlíme za úhlomy v našich životech. A v tu chvíli Pán ke mně moc se promluvil a tak silný to bylo, že doma musel jsem nad tím rozjímat celou cestu domů a až i dnes ráno jsem nad tím rozjímal. A Pán mi řekl, Míšo, průlomy přijdou tehdy, pokud se k tomu otevřete. Pokud se otevře k těm průlomům. A ukázal mi obraz Jonáše. Že Jonáš utíkal před Bohem. Jonáš utíkal před zodpovědností k tomu, do čeho Bůh ho povolal. A on mu řekl, že má jít do Ninive, ale on nastoupil do lodě směrem do Taršíše. A v tu chvíli, když on nastoupil na tu loď, tak to moře, Bůh zařídil tak, aby se rozbouřilo to moře. A všude kolem prostě tam byla jistota v tom, že oni zemřou všichni ti, kteří byli na té lodi. A Jonáš v klidu si šel do podpalubí, šel se lehnout a šel spát. A ten kapitán lodě, on mu řekl, že ty si tak v klidu spíš, okamžitě vstaň a volej ke svýmu Bohu. Ale on věděl ten záměr, proč se dějou ty věci kolem něho v jeho životě, protože utíkal od Boha. A v tu chvíli ty, co byli na té lodi, ten kapitán, veškerou tu zátěž, kterou měli, co vezli, ten náklad, oni to vyhazovali z paluby. Oni vyhazovali ten náklad z té paluby, ale to nebyla příčina, církev. A my někdy kolem nás můžeme mluvit tak, že proto nemůžu jít k Bohu, protože jsou tam tyhle věci, protože je to práce, protože to jsou děti, protože to jsou jiné věci. Můžeme mít upřený zrak na ty věci kolem, na okolnosti kolem nás, ale ve skutečnosti, co bylo příčinou té bouře, bylo Jonášovo srdce. A on potřeboval učinit nápravu ve svém srdci, potřeboval činit pokání ve svém životě, aby mohli přijít určitý věci. On, když činil pokání ve Verlibě, kdy tam byl 3 dny a 3 noci, ta ryba ho vyvrhla ven na břeh a on šel a kázal v Ninive a celé to město, ono bylo hříšní, ale celé to město bylo spasené, bylo zachráněné, celé město, dokonce i zvířata, všichni se oblíkli pytlovinou a sypali si hlavu popelem a činili pokání. Byli v postu a v modlitbách a činili pokání. A to je to, co se mi snažil Bůh říct, že někdy vidíme jenom věci kolem, že se zaměřujeme na okolnosti, ale ve skutečnosti Bůh hledí do srdce. Člověk hledí vždycky na to, co je kolem, ale Bůh hledí do srdce. A já vím, že i dnes bude nahlížet do našich srdcí
Ne proto, aby nás odsuzoval, ale proto, aby jsme v upřímnosti přijímali jeho slovo. Tak vám žehnám, církev, dnes, abyste přijímali Boží slovo, abyste tak odpočívali jako ty ovečky, které jsou na těch trávnatých nivách, kdy dostanete napít, kdy možná Pán ošetří tvoje rány, naleje víno, vyvede tě ven na pastvinu a kdy odejdeš odsud spokojený s tím, že víš, že jsi se střetl s Pánem ve svém duchu. A poprosím naši sestru, aby přišla dneska sloužit. Můžeme ji prosím přivítat potlesky. Pokoj Boží. Dneska trochu změna, než začnu slovo. Já bych chtěla poprosit a ještě chvaliči, který se tady. Tak můžeš tu hrát Pán Haleluja. Přišli jsme uctívat našeho Pána, že jo? Přišli jsme sloužit našemu Bohu, amen. Služba není jenom ti, kteří stojí vepředu. Všichni, každý jeden, i malé dítě, taky potřebuje se naučit sloužit Pánu. Pravdu, jednu chválu, my to všichni. Ano, Pán chce naše srdce. Měli sice chvály, děkuji Bohu za chvály, ale můžeme chválit společně tak, aby jsme přivítali Ducha Svatého. Opravdu soustředíte na Pána. Veškeré myšlení, chaos, co se tam děje, myšlení, ať se zmlkne, opravdu. Buďme opravdu soustředit na Pána. Hallelujah.
tě prosím, jméno Ježíše. Naplň každé srdce. A je tvá přítomnost, Otče všemohoucí, plná, haleluja, v každém jednom z nás, Otče. Můžeme, Pane Otče, tak vydat svědectví, že jsi živý, mocný, Pane, haleluja, že králuješ a panuješ v našich srdcích, v našich životech, haleluja. Prosíme tě, Pane Ježíši, aby se plnost tvého Ducha Svatého, haleluja, rozneslo po celé této místnosti, haleluja, že každý duch ve jménu Ježíše Krista, aby odešel, každý živý duch odešel ve jménu Ježíše Krista z tohoto místa. Haleluja, Oče, povolávám tvé Bože anděli, haleluja, Oče, prosím tě, Duchu Svatý, aby si převzal kontrolu nad každým člověkem, haleluja, Oče všemoci, Duchu Svatý, naplň, Pane, haleluja, naplň, Pane, Oče všemoci, plnost tvoji, děkujeme ti, Oče, děkujeme ti, Ježíši, nech je tvá sláva, haleluja, tvá sláva, tvá moc, přítomna tady na tomto místě, ve jménu Ježíše Krista se modlíme. Cítko řekne amen, amen, haleluja. Pane je dobrý, amen. On je dobrý. Bůh je dobrý a je vždycky dobrý. On se nemění nikdy. Amen. Tak já jsem dneska připravila tato slovo. Jak to, že si věděl? No, to Duch Svatý. Amen. Tak od 3. verši znovu budeme číst. To je dobrý. Pán potvrzuje, co on chce vykonávat. Jenom potřebujeme, aby jsme byli vnímaví. Mějte otevřené srdce. Bůh nikdy nezlyhá. Bůh nikdy nedělá žádnou chybu. My nejsme tady, protože Bůh má chybu. Ale Bůh je dokonalý, proto jsme tady. Amen. Bůh je dokonalý, proto jsme tady. Bůh nikdy nedělá žádnou chybu, nikdy ani nezmění svoje slovo. Amen. Bůh ve svém slově zjevil, co je Boží vůle pro nás. Amen. Tak amen. Amen. Když řeknete amen nahlas, opravdu vnímejte nahlas amen, sami budete být takový jako pozbuzen. A vnímáte tak, jak slovo vy to berete. Amen, ano, souhlas, ne pouze jenom něčím souhlas, ano, já tomu věřím a souhlasím. Já věřím, ano, je to tak a tak to bude. To je amen. Proto když nahlas řeknete amen, vy opravdu sami to slovo verete do sebe, do své srdce a nevěra, já bych řekla, je to padne. Právě něco otřese. Nevěra padne. Pochybnost padne. Proto, milí bratři a sestry, když slovo přichází, když čtete, budeme číst, když vám osloví slovo, rozumíte, co osloví? Když vám dá něco důraz do vaše srdce, nebo něčím jako promluví, nebo dotkne, nebo to slovo něco ke mně říká. Když přijde to tak, ve čtení řeknete nahlas amen. Amen? Nikdo neřekne, proč to říkáš, ale ano, amen, můžeš dvakrát nakřičet, nebo 3krát, 4krát křičet můžeš. Protože ty potřebuješ uchopit, ty potřebuješ vzít tu milost a vzít tu požehnání. Přijímat to. Slovo přijímáme milost. Přijímáme to požehnání a naším vyznáním a uvolňujeme. Amen? To jsme výjimeční lidé, protože Bůh nám dal víru, amen, vložil do nás víru a umíme mluvit. Amen? Snad někdo, tady jste někdo je neví? Stane se zázrak, ať promluví dneska. Ne jenom fyzicky, ale který duchovně neví. Ať dneska padne ta překažka.
Ať jsi duchovně, ať jsi vysvoboden, ať jsi uvolněn z tvého nitra. Opravdu z víru vychází. Amen. Amen? Amen. Tak, budeme přečíst nahlas. Požehnaný buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás v Kristu požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebesích. Amen? V něm nás vyvolil ještě před stvořením světa, abychom před ním byli svatí a bezúhonní zásad. Amen? Ve své láskavě vůli nás předurčil, abychom skrze Ježíše Krista byli přijatí za jeho vlastní. Amen. Chvála jemu za tu slavnou milost, kterou nás obdaril ve svém milovaném. Amen. V něm se nám skrze jeho krev dostalo vykoupení, totiž odpuštění hříchu podle bohatství jeho milosti. Amen. Kterou nás štědře zahrnul se vší moudrosti a prozíravostí. Amen. Ve své láskavosti nám dal poznat tajemství své vůle přesvědčnosti. Amen. Že až se naplní čas, uskuteční svůj plán a shromáždí všechno na nebi i na zemi do jednoty v Kristu. Amen. Právě v něm se i nám dostalo podílu na vyvolení. Byli jsme předurčeni podle přesvědčení toho, který rozhodnutím své vůle působí všechno. Amen. My, kdo jsme sloužili naději Kristu, se tedy stáváme jeho chválou a slavou. Amen. V něm jste i vy, když jste uslyšeli slovo pravdy, totiž evangelium o vaší spáse, a uvěřili mu, byli označeni pečetí zasvěného Ducha Svatého. Amen. Jo, ještě poslední. Ten je zápravekem našeho dědictví, zaručuje, že Bůh vykoupí své vlastnictví, chvála a sláva jemu. Amen. To může to vypnout, já to nemusím. Teď nás verši čekají, jemu sláva. Amen. Verši říká, slava a chvála a sláva jemu. Jinak přeloženo, aby jsme chválili jeho slavu. Ano, samozřejmě je sláva, chvála a sláva patří jemu, ale aby jsme chválili jeho slavu. Tady první kapitola, když čteme, co Bůh nám dal všechno, kdo jsme, co máme v Kristu Ježíši. Dneska tímto témou chci sdílet s vámi slovo, že buď vědom, kdo jsi v Kristu Ježíši. Buď si vědom, kdo jsi v Kristu Ježíši. Je to moc důležité. Být vědom toho, kdo jsi v Kristu Ježíši. Buď vědom toho, co máš v Kristu Ježíši. Amen? Víte, co závěr se usiluje? Aby jsme, jak to mám říct, Petry, zpochybňovali naše identitu. Že on usiluje to, aby jsme zpochybňovali naše identitu, kdo jsme v Kristu Ježíši, co máme v Kristu Ježíši. Když jsi vědom toho, ty máš plnou jistotu, stojíš v tom pevně, kdo jsi ty v Kristu Ježíši, co máš v Kristu Ježíši, ty opravdu, ty a já začínáme kráčet ve smělosti. Začínáme kráčet opravdu smělosti a důvěru a odvahu. Já sama opravdu jsem říkala, když já neprožívám, když nemám zkušenost, když nezažívám, nemůžu vydat svědectví. Nemůžu svědčit o tom, že to tak je. I když slovo to říká, aby nebylo jenom v ústech, že není v mém srdci, není v životě, se neděje. Potom já jenom mluvím literu mluvím. Ale já nechci mluvit literu.
Já chci mluvit to pravdu, chci mluvit o to svědectví. Co Pán říká svým učedníkům, když si vstal z mrtvých, než se stoupil do nebes. Lukáš tam mluví, aby neodcházeli z Jeruzaléma, aby čekali na Ducha Svatého. A první kapitola Skutky o tom mluví. Duch Svatý sestoupí na vás v moci. Když sestoupí na vás Duch Svatý v moci, přijměte moci Ducha Svatého a budete milí svědky z Jeruzaléma, Judy, Samaře až koncem světa. Oni byli v Jeruzalémě. Amen. Kde se shromáždili, Duch Svatý sestoupil na každého jednou, kteří čekali. Ty 120 učedníci čekali v jedné místnosti, že Duch Svatý sestoupí. Oni nevěděli, kdy sestoupí Duch Svatý. Nebylo zaručeno, za jak dlouho, kolik dní mají čekat. Nevěděli vůbec. Ale co oni dělali? Důvěřovali Pána. Pánovo slovo důvěřovali. Čekali. Ježíš po vzkříšení 40 dní Ježíš byl s nima. Ještě je učil. A potom odešel. Řekl, sestoupí na vás Duch Svatý, ale vy přijímáte Ducha Svatého moci a budete se stát mými učedníky. Amen? Jeden den scházeli se. Druhý den nevěděli, jak dlouho mají čekat. Trvalo 10 dní. Náhle nikdo nevěděl, že ten den se stane ten den, kdy Pán Ježíš řekl. Ale ty 10 dní pro něj vypadalo možná druhý den. Protože každý den, když něco čekáš od Pána, ne, co kdy řekneme, kdyby jsme čekali teď Ducha Svatého, že nám zaslíbil, jako kdyby jsme my, představujeme, jako kdyby jsme byli my, tyto 120 lidí. Amen? Pán nám řekl, neodcházejte z Jeruzaléma, čekejte na Ducha Svatého a Duch Svatý sestoupí na vás v moci. A přijímáte Ducha Svatého, jeho moc přijímáte a tehdy budete mít svědky. Tak teď Ježíš šel do nebe. Ježíš tam už není. Teď říká, aby neodcházeli. Teď se shromažďujeme. Se modlíme, chválíme Pána. Věřím, že každý by očekávali, že dneska se stane. Je to tak? Kdyby neměli takový postoj srdce, nemohli přijmout. Ano. Kdyby měli takový postoj, jedno se stane, jedno přijde. Nevím, kdy, možná zítra, možná na týden, jedno přijde, protože Pán řekl, jedno přijde. Jedno se stane. Kdyby měli takový postoj, oni by se nemodlili horlivě. Ale každý den očekávali, že dnesní den je ten den. Dnesní den je ten den, který Pán zaslíbil. Takový postoj horlivý. Proto jejich modlitba byla horlivá. Co myslíte? 120 lidí v jedné místnosti čekali na Ducha Svatého. Jakým srdcem oni by se modlili? Všímá všechno, co se děje okolo venku, co venku povídají, co venku na trhu, co se děje venku. Všechno na to byli pozorní? Nebo co doma? Co jsem nechala doma, než jsem zapomněla, to jsem nedodělala, jo, až jdu domů, budu dělat. Ne, takovými myšlenkama, kdyby oni tam se modlili, ani by neměli by soustředění na Pána, na ten zaslíbený. Ani by se nemodlili tak horlivě. Víte, pro něj přijatí Ducha Svatého, pro něj byl život, šlo o život. Nejen o jejich život, ale i další život. Věříme tomu? Opravdu každý den čekali, jak se scházeli, každý den byli takový postoj. Dnešní den, ano, dnes přijímáme Ducha Svatého. Když se nestalo, přišli další, ano, dneska to bude. Pane, já ti děkuji, že nám posláš Ducha Svatého, jak si zaslíbil, my tě chválíme, my se modlíme, Pane. A tak její modlitba trvalo. V tom neobchavovali, v tom nesklesli, věřte, v tom nesklesli. Její očekávání nekleslo. Touha, protože věděli, oni měli plnou jistotu víru, co Pán řekl. Pánovo slovo nepochybovali. Ono to je, slovo nepochybovali. Pán co slíbil, oni tomu důvěřovali.
důvěřovali, pevně se toho drželi. Pevně se toho drželi, co Pán řekl, a důvěřovali a očekávali na ten slib. Amen? Proto 7., 8., 9. den, 10. den, bez pochybnosti přišli, se modlili, horlivě se modlili. Tady zde říká, náhle, víte, jak bylo tak její nadšenost, náhle, jak její očekávání, jak naplnilo, náhle, Duch Svatý je každého jednoho, říká, každého jednoho, ani jeden nebyl vynechán, na každého jednoho, jako ohnivé jazyky. Všichni začali mluvit vytržený jazyky. Chválili. Velké věci, Boží velké věci mluvili. Tady zde říká, oni mluvili Boží velké věci. Nemluvili obyčejně. A venku lidé z různých krajů Židi přicházeli, byli svaté. Oni každý rozuměli svými řeči, odkud přicházeli. Milí bratři a sestry, proč o tom mluvím? Já věřím, že to vede Duch Svatý, protože já jsem říkala, Pánu, Duch Svatý, je to čas tvoje. Co já mohu podat? Co je důležité moje známost, něco vystuduju, znám hodně věcí. Co z toho můžu přinášet život? Duch Svatý je Pánem církvi. Duch Svatý je Pánem našeho života, který nás vede do veškeré poznání pravdy, který nás vede ke Kristus, který vede nás k Otci nebeskému, aby jsme opravdu v tomto světě, jako Boží vyvolený národ, Boží vyvolený lid, který patříme Bohu, aby jsme žili v tomto světě, ne jako nemožní lidé, ale žiti Boží, statečně a odvážně a smělí. Ví, co má, ví, kdo jste. Takovým postojem, takovým myšlením, takovým srdcem Bůh chce, aby jsme žili a kráčeli. Amen. Všichni byli naplněni Duchem Svatým. Všichni byli naplněni Duchem Svatým. Amen. Kdo má touhu, kdo touží, Bůh naplní. Proto jak pastor Míša řekl, srdce je důležité. Když otvíráš své srdce otvíráš, Bůh naplní tvoje srdce. Naplní tě, Bůh nikdy nenechá, který srdce opravdu očekávání, otvírat své srdce. Pane, já nevím, co máš pro mě. Já bych přála tohle, ale já vím, Pane, ty máš pro mě připravené věci. Konkrétně ty můžeš kládat, Boh, co ty očekáváš. Bůh neříká, ne, naplním, ale žalmista říká, žalm 20. Počet tvoje srdce touží. Bůh si chce naplnit. Bůh chce naplnit, počet ty toužíš ve svém srdci. Ale problém je, když člověk nemá touhu ve svém srdci. Nemá touhu, to je vychladnutá. Když vnímáš v svém srdci, nemáš žádnou touhu. Nemáš slib budoucnost. Nemáš směr. Nemáš určitě nějaká touha v Kristu, v Ježíši. Musíš o tom, nemůžeš být lhostejný v tom. Ty jsi jako úplně vychladla. Ten oheň je úplně vyhasnutý. Ty jsi v takovém stavu. Potřebuješ začít se modlit. Důvěř Pána, Pán chce obnovit tvoje srdce. Obnovit tvoje srdce. Když nevnímáš nic, modli se, Pane, proč moje srdce nevnímá? Proč u tebe není chyba? Tvoje slovo nikdy nezlyhává. Pane, kde je ten problém? Prosím, ukáž ve mně. Co je ten problém? Co mi přikáží? Co mi brání? Pane, prosím, ukáž mi to. Není problém o církev. Je to problém o našem postoji srdce. Když nevnímáme, nemáme to, ne, když toho určitě byla, když vychladla, nemůžeš jako obrátit, církev je nějaký problém. Ne, církev není problém. Tvoje srdce je něco. Něco se děje ve tvém srdci. Co potřebuješ? Stát opravdu před Pánem. Veškeré myšlení, ty zmatené myšlení, chaos, různé myšlení, máš tam. Učíš se před Pánem. Duch Svatý opravdu je v nás, ve tvém srdci. Říct, Pane, já věřím, že ty jsi ve mně. Jsem si jistá, že jsi ve mně. Prosím, ať moje mysl právě teď
ať přijde, Pane, utěšení, ať nemám žádný smatek a chaos. Prosím, Pane, proč moje srdce je tak vyhladnuté? Proč v mém srdci není touha? Proč nemám vizi v Kristu Ježíši? Jak to, že jsem Boží žitě? Jak to, že já žiju den, jak přijde, tak žiju každý den stejným způsobem? Jak to, že moje víra nebojuje? Pane, něco se děje ve mně. Já nevidím vizi budoucnost. Já nevím, kudy kam mám jít a co mám dělat. Život pro nás, tento život, nebo takový způsob život, jenom staneme, běžný život, najme se, někdo jde do práce dělá, z práce něco a potom přijde čas, končí práce, přijde domů, umíje se, zase večeří, chvíli se kouká něco televize, nebo já nevím, a zase jde se spát, zase druhý den, dokola. Ten život nemá vizi, nemá směr, nemá žádný cíl. Spíš v tomto světě lidé se užijou ještě mnohem líp. Někteří mají svůj plán budoucnost. Někteří mají svoji vizi pro budoucnost. Ne všichni. Ale ne, aby jsme šli do světa. Ale má svůj odplatu budou mít. Odplatu. To neříkám, že dělají dobře, ale bez Boha. Bez Boha, jako tento způsob život, člověk, když má vizi, něčím dosáhne. Nevěříš, když něčím může dosáhnout. A co my v Kristu Ježíši? Co my v Kristu Ježíši? Možná někdo řekne, já už nejsem tolik mladá. Ještě nejsem mladá. To není výmluva. A já dnes nepamatuju, jak se jmenuje, kdo to mluvil, už to hodně dlouho jsem slyšela. Protože my křesťané očekáváme na příchodě Ježíše Krista vytržení, že jo? Ne? Když někdo řekne, když příchodí Ježíš, ten vytržení církve je tak blízko, když jsme věděli, že se stane zítra. Co by si dělal dneska? No, to je otázka, co by si dělal dneska? Možná řekne, práce nechám, někam nebudu, budu vzít Bibli, budu se modlit, nebo budu chválit. Takhle budeme. To je představa. Ne, já jen říkám například. Ne? Samozřejmě Bůh neoznámí, že přijde Ježíš zítra. Ale říkám příklad. Kdybychom věděli, že zítra přijde Pán, co bychom dělali dneska? Jo, nechám všechno jak ven evangelizovat. Možná různý myšlení. Já si pamatuju, jak jeden služebník řekl, dělat, k čemu si povolat, stále dělat. Příklad, mám zasadě strom, zasadím. I když neuvidím, jak roste, neuvidím to ovoce. Co ti je dáno, být věrný v tom. Protože my nevíme, kdy přijde Pán. Je to tak? A sektář, oni sami určují ten termín, ne? Proto všechno prodá. Všechno nechá prodá, dá tam, to svoje tam společenství. Už tam jenom se schází. Se modlí, chválí, čte slovo, jenom čekají 2 dny. A Pán nepřišel. Potom zklamánost. O tom mluvím, aby jsme opravdu i dnešní den, co máme dělat, aby jsme byli, o to je. Mít vizi budoucnost. Vizi. Máš vizi budoucnost? Co máš ve svém srdci? Jak je tvůj směr život? Jaký směr je tvůj život? Choď do práce. Dělej, ale mít vizi, to znamená, že Pán chce vkládat něco do tvého srdci, co skrze tebe chce činit. Protože každý úd je povolán k tomu, aby jsme činili Boží vůle. Amen. Bůh má pro každého jednoho. Právě dneska já jsem jako tady to efeským, tady slovo, hlavně tam
Je to opravdu požehnané slovo. Přeju si, abyste to slovo každý den, abyste zkusili každý den několikrát nahlas četli. Abyste nečetli, kdybyste četli o někom jinému. Tady to slovo je o tobě i o mně. Mluví k tobě i mně. Požehnám buď Bůh, Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás požehná veškerým požehnáním v nebeské oblasti v Kristu Ježíši. Tebe a mě. Toto každý verš je pro tebe i pro mě. A důležitá věc tam několikrát mluví, že my jsme, aby jsme chválili jeho slávu. K čemu jsme povoláni? Tady slovo nám tam nalezneme. Proč Bůh nás povolal? Proč Bůh nás tak poženal? Proč Bůh nás očistil? Aby jsme byli bezúhonní, aby jsme byli čistí, aby jsme byli svatí v lásce v Kristu Ježíši. Aby jsme chválili jeho slávu. Aby jsme chválili Boží slávu. Když řekneme, aby jsme chválili Boží slávu, tam někdo možná přijde takové, že a já mám chválit Boží slávu. A já mám chválit Boží slávu. Co je sláva? Musíme vědět proto, co je sláva. Co je Boží sláva? Sláva tam zahrnuje Boží charakter. Jaký je Bůh? Sláva tam zahrnuje Boží moc. Můžeme vidět, jak Ježíš první zázrak učinil. Proměnil co? Vodu na víno. Tam se ukázalo co? Boží srdce, Boží sláva, Boží moc. Tam můžete vidět Boží srdce. Bohu nebylo jedno, Pánu nebylo jedno ta svatba, kde měla být veselá a radost. A už víno tam není, už tam radost není. Atmosféra celkově sklesla. Nemají co pít při svatbě. A já s tímto zázrakem opravdu znovu tam přišla radost. Ještě větší radost. Víte, proč ještě větší radost? Musíme prožít to slovo, když promítá ten obraz, svatba. Měli víno, se radovali, najednou víno není. Ne? A teďko, ty otci má starosti. Co děláme teď? Má starosti. Ale teď, my to víme ten příběh, ne? A Ježíš řekl, aby naplnili tu nádobu vodu a odnesli. A odnesli, začali pít. Wow, to víno je ještě lepší. Mnohem lepší než předtím. Mnohem lepší než předtím. Ta radost, já věřím, že i když jsem tam nebyla, jsem si jistá, ta radost byla ještě mnohem větší. Ještě větší, veselější, radost. To porovnáváme v našem životě. Klesnute si, Bůh chce, aby si zůstal klesný, jak si klesl. Co je Boží vůle pro tebe i pro mě? Aby jsme žili v radosti Pánovo. Aby jsme žili Pánovo radosti. Sláva. To je, co u člověka je nemožné. Boží sláva. To je sláva, co u člověka je nemožné. Tam se projeví Boží srdce, Boží charakter, Boží moc. My potřebujeme zažít, ne aby jsme mluvili. Já nechci teďko jenom vám dát informace. My jsme povoláni. Dneska téma je co? Buď si vědom toho, kdo jsi v Kristu Ježíši. Co máš v Kristu Ježíši? Bůh chce, ty a já, aby jsme chválili jeho slávu. To znamená, žalmista říkáme, píše, Bůh říká, ochutnávejte Boží dobro. Aby jsme ochutnávali Boží dobro. Bůh chce ve tvém životě, co je nemožné, aby bylo možné. Tam se zjeví Boží sláva. A ty potom můžeš chválit. Chválit tu slávu Boží. Můžeš chválit. Amen. Představte si, my jsme povoláni. A
ať do vašich srdcí, ať je to slovo, ať je tak pečetěn, ať nikdo nevezme. Ty a já jsme povoláni k tomu, aby jsme chválili Boží slávu. To znamená, co my můžeme říct smělodobě. Pane, můj život nemůže být stejný jako teď. Můj život nemá být stejný jako teď. Můj život nemusí být stejný. Nejde, aby byla stejná. Nejde to, aby jsem zůstávala pořád stejně. Nejde, aby ta situace se nezměnila. Nejde, aby ten problém pořád zůstávalo. Tak se má zjevit Boží slávu, aby jsme chválili jeho slávu, jsme k tomu povolání, milí bratři a sestry. Slovo není napsáno jenom, aby jsme měli informace, aby jsme chvíli, toto máme, ale co máme, potřebujeme žít. Kdo tady zde brání? Ano, někdo řekne, sám Zábel to brání. No, Zábel něco brání, ale jsi to ty. Když nefunguje, to je tvoje víra, moje víra zliává. Boží víra nezliává. Boží slovo je Boží víra. Řekneme, Boží slovo je Boží víra. Boží slovo je Boží víra. Přijde vám to? Boží slovo je Boží víra. Říká vám něco? Neříká vám nic? Ještě jedno, nahlas. Boží slovo je Boží víra. Boží slovo je Boží víra. Boží slovo je Boží víra. Přijde vám to? Osvítí vám to? Co to znamená? Boží slovo je Boží víra. Co slovo říká? Nebe a země pomine, Boží slovo nepomine. A co činí slovo Boží? Co dělá slovo Boží, jenom zůstává psané? Činí. Proto říká, Boží slovo je ostřejší než jakýkoliv dvojsečný meč. Ostřejší než. Židům 4. kapitola, tam jasně říká, Židům 4:11. Slovem Bůh činil všechno. Amen. Když Bůh promluvil, ta Boží víra naplňovalo, Duch Svatý začal konávat. Boží slovo je Boží víra. Proto slovo jsou duch a jsou život. Když my s vírou slovo věříme a přijímáme vírou, mluvíme, Duch Svatý začíná konat. Ne my konáme, ale Duch Svatý začíná konat. Když my s vírou opravdu věříme to slovo, opravdu přijímáme, věříme, proto začínáme mluvit. To slovo nezůstává jenom tak vysloveno a to slovo začíná konat. Slovo začíná dělat věci. Věříš tomu? Když Bůh promluvil, všechno se dělo. Když Ježíš mluvil, byli uzdraveni. Ježíš zde mluvil a někde jinde byli uzdraveni. Amen. Co dělalo? Jeho slovo. Kdyby Ježíš nepromluví, Ježíš nikdy nedělal, jenom myslel, a to mi stačí, protože já jsem Boží syn. Já nemusím vyslovit. Ale Ježíš vždycky mluvil. K věcem mluvil. To situaci Ježíš vždycky mluvil. Co mluvil? Slovo mluvil. Duch Svatý byl v Ježíši. Když Ježíš mluvil, Duch Svatý vykonával. Amen. Tentýž duch je v nás. Tentýž duch je v nás, který voláme Abba Otče. My jsme přijali ducha Kristovo. Nepřijali jsme jiného ducha. Jsme přijali ducha Kristovo. Potřebujeme opravdu sami sebe pozbuzovat a pozvednout a pracovat na sebe, aby veškerá pochybnost nebo línost, nevěra, lhostejnost, aby z našeho života bylo odstraněno. Tyto věci nás brání. Věříš slovo ani někdy tvoje já ti nechci vyslovit, protože jsi tak sklesli. Tak necítíš tu náladu ani někdy. To je tělesně, to je duševně, když padáme do té situace. V tobě slovo přichází, Duch Svatý ti vkládá srdce slovo, ale ty nechceš, se mi nechce. Tam vnímáš lhostejnost.
línost, nechcenství. Přitom tak Boží slovo ve mně to říká a nemluvíš. Ale kdyby si všechny ty projekt, co se děje vnitro, ty nechucenství, nenáladu, to všechno ty odradíš, nabereš sílu a začínáš vyslovovat, uvidíš, jsem si jistá, začínáš být posilný. Taky jsem prožila, taky mám tělo, taky žiju v tomto těle. Co vy prožíváte, co vy procházíte, taky prožívám, taky procházím. Línost někdy, lhostejnost, nechucenství. Taky přichází, ale potřebuji bojovat. Tady zde říká slovo. Usilujme tedy. 12. Můžeme číst společně. Boží slovo je živé, mocné a osvěží než každý dvojsečný meč. Pronik až k roznání duše a ducha, až do morku a klobu, až do srdce, kde zkoumá jeho myšlenky a úmysly. Proniká. Slovo Boží je ta ostří, tu klobu proniká. Víte, co to je? Ani lékaři by nemohli dokázat tuto klobu nějak říznout, aby nebyla takový jako křivé nebo rovný, aby si řezalo. Ale Boží slovo je mnou říká, jak je to nemožné, věci Boží slovo to dělá. Proniká až k rozhraní duše a ducha, až do morku a klobu. My potřebujeme svoje vědomosti proboudit, aby to slovo opravdu, naše ty vědomí, to jak ty promítáváme myšlení, jak to vnímáme, to hodně často brání. Tam je zápas boji, aby jsme přijali slovo. Protože duch boje proti tělo boje proti ducha. Amen. My potřebujeme opravdu, milí bratia, my jsme znovu zrodzeni z Božího slova. Jsme znovu zrodzeni z ducha. Amen. Potřebujeme opravdu neustále být svědom toho, kdo jsme. Jsme duchovní lid. Nejsme tělesní, aby jsme žili podle těla. Jsme duchovní, aby jsme žili podle ducha. Amen. Amen. Pokusím se opravdu nemluvit dlouho, protože říkají hodně, tak se mluvím hodně dlouho. To nevadí, tak se učím. Někdy mi trochu uradil, ale říkám, jo, má pravdu, musím to přijmout. Protože, pane, prosím, ovládej ty mě, aby jsem tak zbytečně nemluvila dlouho. No tak. Slovo Boží je opravdu. Pořád potřebujeme mít ve svém srdci, mysli, úspěch slovo. Nechtačí jenom máme slovo ve svém srdci nebo myslím, ale musíme mít úspěch. Starý zákon není zrušeno. Jozue, 1. kapitol 8. verš. Nevzdaluj zákon. Rozumej nad tím dnem moci. Nevzdali ani tvý ústy, říká. Tvý ústy nevzdalovat, to znamená mám mluvit. Mluvit. I starým zákoně oni vyznávali, co Bůh řekl. Jozue, ale šli 12 zvědaví, šli ty Jerichané, aby tam prozkoumali. 10 přišli sami negativita. Ale ty 2, co řekli, co Bůh řekl. Když Bůh nám řekl, když Bůh to nám dá, On s náma půjde a my to poradíme. My je poradíme, protože Bůh to řekl. Oni nemluvili nic jiného, ale mluvili, co Bůh řekl. My nepotřebujeme přidat něco jiného, ale co Bůh řekl, o to stačí mluvit. Nemusíš toto přidat vysvětlení. Prostě co říká slovo, přijímáš a promítáš a mluvíš. I druhou jsme dneska byli, já jsem to, co říká Boží slovo, a mám vše, co říká Boží slovo. Opravdu věříme? Věříme tomu? Co vyznáváme? My jsme to, co říká Boží slovo? Amen? My jsme povoláni k tomu, aby jsme chválili Boží slávu. My jsme opravdu požehnaní, vším duchovním požehnaním nebeské oblasti v Kristu Ježíši. Amen? Jsme odděleni z toho světa.
Víte, proč je tak důležitý štěpat neustále slovo pravdy, aby veškerá negativita byla pryč. Aby opravdu přijal si, co máš v Kristu, co jsi v Kristu, Ježíš, kdo jsi. Toto přímo, na čem přemýšlet, ne co nemáš dělat přemýšlet, a co máš dělat, o tomto přemýšlet. Mnohí lidé se snaží nehřešit, ale tak hřeší. Je to tak? Hodně lidí, já nechci dělat a to dělám. A nechci jíst a to jím. Je to tak, je to pravda. Skutečně tak je. Když nechceš něco dělat, ještě víc o tom přemýšlíš. Víc o tom přemýšlíš. Zase podotknout, cigarety, nechceš kouřit, víc o tom přemýšlíš. O tom tedy ještě víc mluvíš do toho. Už musíte, ne, že já nechci dělat, já nechci. Stačí, už tohle to říká, stačí, ale já chci toto. Já chci chválit Pana, já chci žít posvědčený život, já chci být posvědčená, já chci žít s vírou, já chci kráčet ve víře, já chci kráčet ve vítězství. Potřebujeme mluvit, co ty a já máme v Kristu Ježíši. O tom chci, aby jsme měli, aby jsme žili. O tomto přemýšlet, o tomto promítat, ne co nechci, aby se nestalo toto, aby se nestalo tamto. A pak se stane. Je to tak? Stane se to, co nechceme. To vidíš, to vidíš, kdyby prorokoval, ne, žádný prorokování. Vidíš, já jsem říkala, to nechci, ale vidíš, protože jsem tušila, že to přijde, proto jsem říkala, že to nechci, ale to není pravda. Musíš to říkat, když nechceš o tom, nemusíš říkat, ale co chceš, tak o tom mluví. Co chceš? O tomto promítat, o tomto přemýšlet, podle Božího slova. My nemůžeme hledat naši identitu. Naše identita je Boží slovo. Zde nalezneme naši identitu, kdo jsme v Kristu Ježíši. Amen? Taky se potřebuje stále jako, dokud nepřijde Pán, dokud nevyjdu z tohoto těla ven, stále se mnou bude tento zápas, bude. Vím to. Dneska jsem uspěla, nezaručím zítra to uspět. Ne. Zítřejší den pro mě zase znovu je to nový den. Nový den, znovu jako nový den, jako nový postoj, znovu musím jako, zase tu je. Tak potom jsme zneučení. Potom už ztrácíš tu chuť, zase tu je. Tak potom si prožíváš vyčerpaný a unavený. Ne, dnes je nový den. Nový den, mám novou milost, Boží milost je věčná, tak budu kráčet a přijímat tu milost a odmítám veškerou tuto negativitu, veškeré negativní myšlení, veškeré negativní pocit, odmítám ve jménu Ježíše Krista. Ráno vstanu, když vstávám, nějaký den opravdu prožívám dobře, výjimečně, opravdu fajn, opravdu nemusím donutit, aby jsem vyznávala Boží slovo, co mám v Kristu Ježíš, kdo jsem. Nemusím donutit, ale obzvlášť nějaký den, takový jako všichni, ne? Takový nechutěnství, taková únava, takové procesství, všelijak se děje, říkám, ani nechce se mi vyznávat. Přijde takový den, říkám, ne, já to musím bojovat. Jakože mám vyznávat, doma jsem taky vyznával, jak dneska ráno. A nebylo to ono. Já jsem Sáru odvezla, potřebovala ji odvést do Tesco. Zpátky čestě jsem byla v autě sama. To je nejlepší čas. Nikdo v autě není, zvenku jiné auto neslyší, akorát budou vidět, něco říkám mi to nevadí. Stejná neuvidí mě, ještě dám, tak. Já jsem v autě, jsem křičela, ďáble, i když je tam tolik chyby, jsem Boží dítě. Ďáble, i když tolik zlyhávám, pořád jsem Boží dítě. Proto vypadni ode mě. Vypadni z mého života, vypadni z naší rodiny, z naší okolnosti.
Svatý, ten, který jako tu chvíli mi vedl, dával mi myšlení, si sama tady. Připomněl mi tyto věty, ne že aby jsem vymýšlela, připomněl mi tyto věty, které mám to vyslovovat. Sám Ježíš řekl, Duch Svatý přijde, on vám připomene. Připomene vám. Vyznávala jsem, zakřičela jsem, opravdu jsem v tom prožila takovou jako svobodu, větší svobodu, tu radost, obavy pryč, protože jsme lid zvíry. Amen. Jsme lid zvíry. Bez víry nemůžeme se zalíbit Bohu. Bůh nám dal. Co nám dal? Aby jsme co? Chválili Pána, aby jsme mluvili Boží slovo, aby jsme je ženali. Amen. Aby jsme dobrořečili. Ne, aby jsme mluvili nevěře. Nemůžeme se zalíbit Bohu. I když situace vypadá tak, jak to vypadá, my nežijeme podle vidění, co vidíme, co se děje, ale my vidíme s vírou. Amen. Ono to není, že něco ve mně prožívám, proto ne, nic jsem neprožívala ve mně, ale jenom přicházely tyto myšlení, jak to mám vyznávat. To byla moje boj, který jsem měla poslouchat Pána a bojovat proti tomu vlivu. A tehdy jsem mohla prožít tu radost. Často lidé chtějí první něco prožít a pak potom neobracení. Často lidé chtějí prožít. Když prožívám, tak tehdy něco můžu říkat. Ne. Jak nemluvím o ty svědectví. Nemluvím. Svědectví musí prožít. Svědectví musí se nastat, aby vydalo svědectví, aby dávalo slávu Pánu. Ale veď ve svém životě chceš změnit tu situaci, potřebuje, i když momentálně cítíš tak špatně, tak mizerně, tak nechutně, tak vyčerpaně, nebo já nevím, všelijak může narvat tyto negativní ty projevy, pocity, všechno můžeš prožít, cítit ve svém nitro. V tom nemůžeš se podat k tomu vlivu. Musíš se stát proti tomu vlivu. Uvědom si, kdo jsi ty v Kristu Ježíši. A co máš ty v Kristu Ježíši. Amen. Jasně říká, Pán by nám nepomohl, aby v našem životě dělo Boží věci. On to chce. Boží bude pro nás, aby se nám dařilo ve všem dobře, aby jsme byli zdraví tak, jak se daří dobře naše duše. Toto je Boží bude pro každého jednoho člověka. Amen. Bůh chce opravdu skutečně v našem životě se dělo věci, které Bůh chce konat. Zázraky, nové věci, ty změny, aby jsme kráčeli radosti. Všechno jde o to, naše postoj, srdce a naše víra na slovo Boží. Amen. Izajáš tam mluví 43, 21. Izajáš 43, 21. Za chvíli končím slovo 21. Tady. Budeme číst společně. Lid, který jsem si vytvořil, aby mou chválu hlásali. Jsme vytvořeni Boží rukou. Bůh nás tvoří. A ještě. Filipským říká, první kapitola. Tady já si nezapomínejte, jsme vytvořeni, aby jsme hlásali Boží chválu. Amen. Filipským, první kapitola, 6. verš. Můžeme číst společně nahlas. Jsem si jist, že ten, který ve vás začal dobré dílo, je dovede až do konce v den Krista Ježíše. Amen. Jsem si jist, že ten, který ve vás začal dobré dílo, je dovede až do konce v den Krista Ježíše. Můžeš tam dát sebe. Jsem si jist, že ten, který ve mně začal dobré dílo, je dovede až do konce v den Krista Ježíše.
Amen. Ten, který začal konat v nás toto dobré dílo, on to dovede, dokončí. Proto co potřebujeme? Co my potřebujeme? Ty a já, co my potřebujeme? Vydat se Bohu. Ráno staneš, Pane, jsem tvoje. Jsem tvoje. Jsem tvoje, Pane. Moje tělo je tvoje, Pane. Duchu svatý, moje tělo je tvoje. Jsem tvojím chrámem. Potřebujeme každé ráno, když vstaneme, ten hned opravdu vydat sebe Pánu. Protože to je nový den, novou milost máme. Nedělí, aby jsme zase opravdu, jak my chceme. Buď jsme vědom toho, že jsme vykoupeni krví Ježíše Krista. Bůh nás vlastní. Amen. Jsme Boží vlastnictví. Bůh se stará o nás, on chce opravdu skutečně dobře se starat o nás a pečovat náš život. Aby jsme byli zdraví, aby se nám dařilo dobře ve všem, tak jak se daří dobře naše duše. Tady jste naše reakce, naše postoj opravdu každé ráno. Pane, vydávám se tobě, moje tělo je tvým chrámem, patřím tobě. Ty jsi Pánem, králem mého života. Prosím, veď mě, Pane. Veď můj život. Ale nestačí jenom ráno řekneme, ale celý dny vědomosti žít, že Bůh je s tebou. Je v tobě a i vedle tebe. Cokoliv děláš, on to vidí a on to slyší. Je v nás, amen. A jeho přítomnost je všude s náma. Potřebujeme žít v té vědomosti. Cokoliv děláme, aby jsme dělali ve jménu Ježíše Krista. Když jsme vědom toho, nás chrání od zlého. Nás chrání ze špatnosti. Chrání nás, když jsme vědom toho, že kdo je s námi. Každý den, když spíme nebo vidíme, že je s námi. Amen. Není strach. On nás nehlídá, co dělám. On tě neosuzuje, když řešíš. On tě nesoudí. Chce tě uvádět z lásky, chce uvádět tělo moje, nebo sílu můj. Nezůstavuj to. Pojď. Nedělej to. Pojď ke mně. On nás nechce taky nás hlídat. Není to. On chce s náma kráčet s náma, žít a dýchat. On dýchá v nás skutečně. On chce s náma kráčet. Opravdu chce jako naším útočištěm. Není to těžké, aby jsme nad tím začali přemýšlet. Pane, děkuji, že jsi se mnou. Všude kam jdu, že jsi se mnou. Prosím, veď moje srdce, aby jsem nekolizávala. Když někdy my jsme člověk, my jsme lidé, někdy zapomínáme, ale hned se navrátíš. Pane, jsem byla teďko zapomněla jsem, proto někdy zapomenutý, děláme něco a přijde něco a vybuchneme, ne? To Pán tě zase připomene, že jsi zapomněla, nebo jsi zapomněla. Amen. On chce opravdu, jak Tesalonickým říká, ne? Sám Bůh pokoje, kež vás, co? Nás chce zachovávat. Našeho tělo, duše, ducha i tělo. Tělo, ducha, duše i tělo. Chce nás zachovávat. Amen. Ne, aby jsme byli poškoděni, zraněni, ublíženi, pošpiněni. To nechce. On chce opravdu, aby jsme kráčeli v tom je oběcenství s Pánem. Můžeš říct, i když neslyšíš, Pane, já ti děkuju. Já vím, že jsi se mnou. Já vím, že jsi se mnou, Pane. Já vím, že ty jsi se mnou. Děkuji ti, Pane, že nikdy mi nezanecháš ani mi neopustí. Já ti děkuji, Pane. A poslední verš, Židům 10. kapitola, 10. kapitola 19 až 25. Můžeme přečíst společně. Bratři, díky Ježíšové krvi teď máme svobodný přístup do té pravé svatyně, tou novou a živou cestou, kterou nám otevřel skrze oporu. To je jeho tělo. Máme také velikého kněze nad Božím domem. A proto
Přistupme se opravdovým srdcem, plné jistoty víry, se srdcem očištěným od špatného svědomí a s tělem omytým čistou vodou. Držme se neochvějně naděje, kterou vyznáváme, vždy ten, který dá zaslíbení, je věrný. Amen. Věnujme se jedni druhým, pozbuzujeme se k lásce a k dobrým skutkům a neopouštějme naše společné shromáždění, jak mají někteří ve zvyku, raději se napomínejme a to vy čím více vidíte, že se blíží ten den. Amen. Ten den se ještě blízko. Amen. Ten den se ještě blíží. Přijde těžká doba. Naše víra musí být pevná, opravdu připravená. Amen. Svět se mění, staré se mění. Zlo stoupá. Nechci teď říct si všechno, co se všechno děje. Vy sami to vidíte na internetu, co se všechno děje, který se vůbec nesmělo se dět. Hrozné věci se děje v tomto světě. Vůči Bohu. Zlo stoupá, nepravosti, všude nepravosti. A láska vychladne. Chraňme se opravdu srdce, proto my potřebujeme více scházet, shromažďovat, pozbuzovat. To je ochrana. Ochrana, jako když jsme zůstávali ty ovčice. To je ochrana. Když ten čas je shromažděn, když jsme někde jinde, určitě jsme někde já nemůžu říct, že činí Boží vůle. Když člověk má být Boží shromaždění a přitom někde jinde. Může se stát něco vážné věci, důležité věci, ale přesto, když není chráněn. Čím víc se scházíme, nás chrání a posilňuje naše víru. I když je skupinka zdá se jako obyčejná, nemůžeme říct, že to je obyčejná, ale přítomnost Boží je důležitá. Co my děláme, není ta velká důležitost, ale kdo je se mnou. Když dělám něco, že on je se mnou. Skupinka, modlitba, vypadá nic není, ale ty jdeš s Pánem, to je důležité. Pán je s tebou. Amen, Pán je s tebou. Když jdeš na skupinku, Pán je s tebou. Jednoduché slovo tě opravdu pozbuzuje. Protože to je Boží slovo. Jak můžeme mít zrovna Boží slovo? A to je obyčejné. Jak můžeme říct obyčejné? To není obyčejné. Někdy ani neumíme zachovávat. Někdo považuje, to je jednoduché slovo. Ani nedokážeme zachovávat toto slovo někdy. Odpouštět, milovat, zachovávat shromáždění. Vypadá, není to tak těžké, ale jak je to těžké zachovávat to slovo. A jak chceme hluboké poznání potom? To je jednoduché slovo, když často nedokážeme naplňovat. My potřebujeme žít slovo neřešeným Božím slovem. Smělo důvěru nestratě. Ježíš svoje tělo vydá na kříži. Amen. Opona je otevřena. Přistoupíme smělo důvěru. Nikdo nás před námi nemůže se ne. Já mám krev Ježíše Krista. Mám krev Ježíše Krista ve jménu Ježíše Krista. Tak poslední verš, proto k tomu, co potřebujeme, 36, je to tež kapitole, od 36, 39. Budeme číst společně na nás. Potřebujete však vytrvalost, abyste vykonali Boží vůli a tak dosáhli zaslíbení. Vždy už velmi brzy přijde ten, který má přijít a neopustí se. Můj spravedlivý bude žít z víry. Odpadlivě je mi však z duše protivný. My ovšem neopadáme k záhubě, ale věříme k záchraně. Amen. Amen. Máme víru. Víme, kdo jsme, co máme a co my potřebujeme. Vytrvalost. Co je vytrvalost? Slovo přijímáš, pevně se toho slovo držíš, s tímto slovem kráčíš. Cokoliv se bude žít, nepustíš si slovo. Když si pustíš si slovo, nemůžeš si vytrvávat. Vytrvávat, v čem máme vytrvávat? Naše sílo vytrváváme? Ne. Slovo vytrváváme. Co slovo říká, o tom vytrváváme. To slovo je pravda. To slovo je pro mě. To slovo se bude žít v mém životě. Boží slovo je věrný. Boží slovo se nikdy nemění.
přišli slovem Božím. Amen. Žádná zbraň proti nám nikdy neuspěje. Amen. Amen. Kdo jsme? Boží děti. Jsme v Kristu Ježíši, co? Nové stvoření. Jsme co ještě? Jsme Království kněžstvo. vyvolený rod, královské kněžstvo, svatý národ, Boží vlastnictví. Amen. A jsme požehnaní, máme všechny požehnaní nebeské oblasti, Bůh nás požehnal už. Nebude požehnat už, jsme požehnaní. Jsme Abrahamovo potomstvo, tak jsme Kristovo, tak jsme Abrahamovo potomstvo. Jsme dědičové, co Bůh zaslíbil Abrahamovu. My to dědíme. Jsme-li děti Boží, potom dědičové Boží, spolu dědičové s kým? S Kristem. Amen. Amen. A jsme co? Aby jsme chválili Boží slávu. Proto, co se má žít v našem životě, Boží vůle. K tomu jsme povoláni. Aby jsme chválili Boží slávu. Pane, já ti děkuji, že jsi úžasný, co jsi učinil v mém životě. A ty to stále činíš, pane. Proto tento problém já nebudu držet a já tě vydám tobě, pane. Vydáš, nejde, aby si se nemodlil, modlí se za děkování. Děkuji ti, pane, ty činíš a měníš a situace se mění podle tvé dokonalé vůle, podle tvé zaslíbené slovo. Amen. Amen. Buďme mějme pevnou důvěru, jsme jistotu, kdo jsme v Kristu Ježíši, co máme v Kristu Ježíši, co je život Kristu Ježíš pro nás. Amen. Bůh je dobrý. On se nemění. Boží slovo je co? Ano, je to živé. Boží slovo je Boží víra. Amen. To dělá hodně, já jsem začala promítat. Boží slovo je Boží víra. To říkám, to znamená, co Bůh řekl, on to učení. Boží víra. To Bůh činí. Slovem drží všechno. Amen. Slovo se nemění nikdy. Milujeme Pána. Amen. Tak zachovajme Boží slovo. Proto, co potřebujeme, neustále budu říkat, co potřebujeme, aby jsme neklesli, nebyli líní číst Boží slovo. Číst Boží slovo. Aby naše víra byla posilněna. Víra, čem je zakladaná Božím slovem. Amen. Boží slovo a modlitba. Chceš se modlit, potřebuješ víru. Aby tvoje víra rostla, potřebuješ modlitbu. Nemůžeš ani jeden odstranit. Potřebuješ mít víru, aby si se modlil. Protože když se modlíš, ty věříš tomu, Bůh tě odpoví. A když se modlíš a tvoje víra bude posilněna. Amen. Číst Boží slovo, modlí se, chodí na shromáždění, slovo vyznává a žít opravdu. Někdy uděláš chybu, nezůstavej v tom, ale vstaň, že říct. Ano, Pane, já jsem dělala chybu, ale přesto já jsem tvoje dítě. Děkuji ti za milost. Amen. Tak postaneme všichni, budeme se modlit. Amen. Pravdu, nad Božím slovem rozjímá, přemýšlet. Můžeš na to děkovat za to, co jsi dostal. Můžeme opravdu děkovat za to. Neustále můžeme děkovat tu milost Boží. Milost našeho Pána Ježíše Krista. Můžeme děkovat Bože lásku. Děkuji ti, Otče. Můžeš ji říct, Pánu. Ty jsi mě znal. Ty jsi mi vyvolil. Ty jsi mě povolal. Dal jsi mi milost. Skrze tvé milost jsem se stala tvým dítětem. Ty jsi mi požehnal vším duchovním požehnáním v nebeské oblasti v Kristu Ježíši. Můžeš na to děkovat.